Čau, zdravím vás u dalšího videa. Já jsem Eli, takže mě nezapomeň odebírat i na Instagramu a dalších sociálních sítích. No a pojď se mnou podívat, co dalšího jsem pro vás přichystal. Samozřejmě už tady dlouho nebylo nic zajímavého v podobě nějakého vlogu, nějakého cestování, takže jsem si říkal, že to napravíme. No a nenapadlo mě nic zajímavějšího, než vydat se na trip do Itálie. No a vyrážíme už z Česka, všechno to monitoruju, takže se určitě máte na co těšit. Určitě nezapomeňte na odběr, abyste viděli všechny ty navazující videa, takže se na to moc těším. No a začínáme hned z Prahy, kdy vyjíždíme směr Německo, kde přespíme jednu noc a potom budeme pokračovat dál. Je tam spoustu zajímavostí, mám vymyšlených spoustu zajímavých videí, takže určitě to všechno sledujte a napište mi do komentáře, jak se vám to líbí a jestli vás tyhle videa baví. My jdeme pokračovat na cestě směr Mnichov, uvidíme, máme tam objednaný nějaký hotel na přespání, uvidíme, jak to bude kvalitní. No a já se těším, až vás tam vemu, až to všechno proběhneme, ukážem si taky část Mnichova večer a potom druhý den už budeme přejíždět zase směr další státy a hlavně do Itálie, kterou projedeme a ukážem si to nejzajímavější, včetně samozřejmě skvělé kuchyně a dalších věcí. Tak se na to pojďte se mnou společně podívat. No a tak vyrážíme směr Itálie. První zastávka je pochopitelně v Německu, a tedy v Mnichově. Proč? No protože přes Rakousko do Itálie jezdíme pravidelně třeba na dovolenou a proto jsme zvolili cestu přes Německo. Samozřejmě jsme prošli i německou kontrolu na hranicích a na Rozvadově jsme přejeli na německou stranu. Tady už jsme se blížili v Mnichově na okraji města podle letadel, protože tam je letiště a tady už je příjezd na náš hotel, který jsme si vybrali. Vzít ještě kufry a jdeme udělat check-in. Jinak volba hotelu byla geniální, takže vřele doporučuji, do popisku vám dávám, co to je za hotel a odkaz na něj. Mimochodem, já svojí metodikou vždy vybírám raději novější hotely, i když mají třeba méně hvězdiček, protože mám vyzkoušený, že je všechno novější, čistější a takhle mi to funguje. No a vy už se mnou pojďte podívat na room tour neboli recenzi pokoje. Pokoj byl velký, prostorný a proto byla ideální volba. Koupelna byla čistá, moderní, byl tam velký sprcháč, takže všechno, co na takovýhle přespání ideálně potřebujete. Jak už jsem mluvil o té čistotě a moderně, určitě v novějších hotelích máte pravděpodobnost, že tam spalo méně lidí a proto ty pokoje vypadají stále moderní a stále takhle pěkné, i když už jsou několik let staré. K tomu ještě hezký designový obraz, samozřejmě nutná klimatizace, kávovar a voda zdarma, takže úplně ideální. No a k tomu ještě malý balkónek pro to, abyste si mohli vyvětrat nebo se ráno podívat na východ slunce. Za mě úplně ideální scénář. No a okolí hotelu to už bylo pár krásných aut, takže všechno dostačující a plný standardu, který my požadujeme. Tak my jsme právě dorazili do Mnichova, respektive kousek na kraj Mnichova. A teď jsme se ubytovali právě v tomhle hotelu, je moc pěkný. A takový fun fact, v momentě, kdy jsem přijížděl, tak už jsem věděl, že tenhle ten hotel mi něco připomíná, protože já když jsem někdy 8 let zpátky jsem jel do Mnichova se podívat na fotbal, na Bayern Mnichov, tak jsem spal právě v tomhle hotelu. A ten fun fact je v tom, že jsem tohle vůbec neplánoval a je to úplně čistá náhoda. Takže jenom na základě náhody jsem vlastně jakoby kliknul na bookingu na hotel, který je poblíž Mnichova, aby jsme tu mohli přespat po cestě na trip právě do Itálie a zjistil jsem, že je to úplně stejný hotel, na kterým už jsem jednou spal. Takže docela vtipný, ten hotel byl skvělý, mám ho moc rád, takže to byla dobrá volba, i přesto, že to byla úplná náhoda, takže z toho mám radost. No a my teďka půjdeme ještě do centra, do Mnichova se podívat, sjedeme tam do nějakého obchodňáku, koukneme se, potřebuji koupit ještě nějakou elektroniku, respektive nějaký paměťový karty, abych měl na natáčení, takže vyrážíme ještě metrem do centra Mnichova, kde si taky něco natočíme, koukneme se a hned zítra vyrážíme dál na tripu a pokračujeme právě do Itálie. Uvidíme, přemýšlíme ještě o tom, jestli bychom místo cesty z Mnichova přes Rakousko do Itálie nezvolili cestu přes Švýcarsko a přes Lichtenštejnsko, protože tam jsem nikdy nebyl a určitě to bude zajímat i vás, takže vám zkusím něco dalšího natočit, takže určitě nezapomeňte dát odběr. No a my jedeme ještě do centra Mnichova a zítra pokračujeme. Tak pojďte dál ve videu. No a vzhledem k tomu, že cesta nás opravdu unavila, tak jsme neměli chuť ani nějakou energii na to jet do centra Mnichova, takže jsme se pouze stavili v tomhle obchodním domě, který dávám do popisku, abych si zakoupil potřebné karty a pak už jsme jeli zpátky na hotel. Dobré ráno, přátelé, no asi vám nemusím říkat,
svoji typickou vlastnost, že snídani jsme opět nestihli, ale to už je taková normálka pro nás vždycky, když spíme někde na hotelu, takže vzhledem k tomu, že snídaně byly do 10 hodin a my jsme asi 9:40 stávali, tak se to úplně nedalo stihnout, nevadí. Každopádně pokračujeme v našem tripu. Tentokrát bychom se dneska měli přesouvat z Německa, z Mnichova, přes nějaký ty jiný státy až do Itálie k jezerům, takže se na to určitě moc těším. Uvidíme, jak to nakonec celý vymyslíme. Koukali jsme, že se přesně dá jít přes to Švýcarsko a Lichtenštejnsko. Uvidíme, koukali jsme, že tam je sice nějaká spoplatněná dálnice ve Švýcarsku za 1000 korun jenom kvůli jednomu průjezdu, ale přemýšlím, že to obětuju, že to není za tolik peněz, i když v poměru a v kontextu toho, že třeba v Česku stojí dálniční známka 2500 korun a nedávno stála ještě 1500 na celý rok, tak tady za jeden průjezd platit 1000 korun je takový trošku náročný, ale říkám, já to asi obětuju, protože se chci podívat i na průjezd do toho Švýcarska a mělo by to být nějakýma horama a pohoříma, takže by to mohlo být moc hezký. No, co by teď uděláme? Vzhledem k tomu, že jsme nestihli snídani, tak pojedeme určitě, přemýšlím, že pojedeme zpátky do toho obchoďáku, kde jsme byli včera, pro tu kartu, jak jste viděli, a že si tam koupíme nějaký kafe a nějakou snídani a potom teprve vyrazíme, protože bez snídaně se úplně fungovat přes ten den nedá, takže se zajedeme podívat tam, já vám to natočím, uvidíme, co tam najdeme, jestli tam bude nějaká dobrá pekárna, vím, že tady v Německu mývají ty pekárny takový výběrový, dobrý, mají tam super věci, není to jak v Česku takový ten typický jako Lidl styl, že si jdete koupit nějaký rozpečený polotovar, ale tady na ty pekárny fakt ještě furt docela jedou. Takže si koupíme něco v pekárně k snídani, koupíme si nějaký kavča na cestu a vyrážíme směr jezera v Itálii, takže se máte na co těšit. Já se na to osobně moc těším, jsem na to strašně zvědavý, protože jsem tam ještě nebyl, takže si ukážeme v pokračování videa, jak to celý vypadá, no a vy se na to pojďte podívat se mnou. Ještě si tady zbalíme ostatní věci, které nám zbývají, přesuneme se a jedeme směr pekárna a potom k jezerům. Pojďte se na to se mnou podívat. No ale ještě předtím musíme pobalit kompletně veškerou techniku, věci, oblečení, vzít kufry a utíkáme na recepci na checkout. Mimochodem, tak jak už jsem zmiňoval, tenhle hotel vřele doporučuji, určitě koukněte do popisku. Kdo byl do Mnichova, ideální volba, nechat to na okraji Mnichova a ubytovat se přesně v tomhle hotelu. No jak můžete vidět, byly tam nádherný auta v okolí a třeba taky ten nádherný hotelový Fiat, který byl legendární. Určitě doporučuji ten hotel, vyzkoušejte si ho taky. No a my už vyrážíme z hotelu dál a tak, jak jsem zmiňoval v předchozím záběru, pochopitelně jsme nestihli snídani, takže se někde musíme nasnídat. No a včera se nám tenhle obchodní dům kousíček od tohohle hotelu tak osvědčil, že jsme říkali, že se zastavíme tady, než hledat někde v městě městskou pekárnu. No, sice to není hotelová snídaně, nějaká vysmažená slaninka, míchaný vajíčka a tak dál, ale cappuccino na cesty pro doplnění energie a tyhle výborný makový potažmu vanilkový šneci byly taky docela dobrý, takže ve finále proč ne. No a po doplnění energie na cestu jsme vyrazili okruhem okolo Mnichova směr Itálie. No a když už se bavíme o tom doplňování energie, tak samozřejmě musíme doplnit energii pro auto a proto jsme natankovali. Jestli vás zajímá, kolik tenhle trip celý stál, tak to uvidíte v posledním videu, takže mě určitě nezapomeňte odebírat. Tak my jsme akorát dorazili přes Německo, když jsme objeli Mnichov do hranice s Rakouskem, kde teďka právě tankujeme. A za chvíli přejdeme do Rakouska a tam je to fakt jenom asi půl hodinky, kde přejedeme Rakousko a měli bychom být ve Švýcarsku. Takže jsem na to moc zvědavý, řešili jsme ještě tu známku, takže tak jak jsem říkal, ta stojí 1000 korun a přejíždíme a jsem strašně zvědavý, jak to bude vypadat ve Švýcarsku, protože jsem tam nikdy nebyl, takže se na to moc těším. Takže tady jenom doplníme nějakou energii, benzín a jedeme, pokračujeme Švýcarsko. No a ještě jsme došli dovnitř zaplatit za tankování a mimochodem zaujalo mě, že tady měli krásně vyskládaný čerstvý ovoce, což občas nebývá v Česku takhle pěkně ani v klasickém supermarketu. My už sedáme do auta a vyrážíme dál směr Itálie a tak, jak jsme si říkali, zvolili jsme nakonec cestu přes Švýcarsko, no ale nečekejte od toho žádný velký švýcarský divy. Vzhledem k tomu, že bychom museli na Ženevu a jiný velký města sjíždět hodně daleko a tohle je trip
po Itálii, tak jsme si říkali, že rozhodně nebudeme nikam sjíždět, ale i ze silnice jsou vidět tyhle ty nádherné hory. A mimochodem jeli jsme i kolem sjezdu na Svatý Moritz, takže kdo třeba nikdy jel lyžovat do Švýcarska, tak sjezd na Svatý Moritz určitě zná. No a tady už můžete krásně vidět, že opravdu jsme ve Švýcarsku, protože aut typu Porsche a dalších zajímavých vozidel tady bylo spoustu a ve Švýcarsku je známo, že se mají o trošku líp, ale jenom o trošku líp než my v České republice. Ještě malý fun fact k tomuhle sjezdu. Mě strašně zaujalo, že před sjezdem z těch hor byla cedule dávejte si pozor, můžou se vám pálit pneumatiky a může to být nebezpečný a může to trošku smrdět, protože se budou pálit. No tak jsme se tomu samozřejmě zasmáli, že to je asi pro kamioňáky. No mimochodem, po tom, co jsme sjeli půl kopce, tak jsme cítili pneumatiky jako blázen, takže ta značka tam nebyla asi jen tak pro nic za nic. No a po tomto náročném sjezdu nás čekala odměna formou města Lugana, perla švýcarského jihu. Leží v kantonu Ticino, kde se mluví italsky, ale pozor, platí se frankem. Třetí největší finanční centrum Švýcarska a vedle bank tu sídlí i startupy a umění. Jezero Lugano je klidnější než Como, které je hned vedle, na které právě teď míříme. No a potom, co jsme projeli kolem Lugána, tak jsme dorazili do cíle na fantastické jezero Como, jedno z nejmalebnějších míst Evropy. Nachází se na severu Itálie, jen kousek od Švýcarska, kterým jsme projížděli. Je třetím největším jezerem v Itálii a zároveň nejhlubším. Dosahuje totiž hloubky přes 400 metrů. Jeho tvar připomíná obrácené písmeno Y a podél jeho břehu se rozprostírá řada kouzelných městeček jako třeba Bellagio, Varena a další. Každé má svůj osobitý šarm, který obsahuje kamenné uličky, romantické vily, kavárny a nebo nádherné výhledy na toto jezero. No a měli jsme i dost štěstí, protože zrovna když jsme procházeli, tak si pár ultrabohatých lidí vymyslelo nápad, že se půjde projet těma svýma luxusníma vozama, takže jsme to měli i včetně této automobilové vsuvky a tohoto geniálního zážitku. No, ty auta vypadaly skutku nádherně, takže je můžeme pouze závidět. No a ty luxusní auta a bohatí lidé, to v těchto místech rozhodně není náhoda. Nacházíme se totiž u Grand Hotelu Victoria, jde o luxusní 5hvězdičkový hotel s výhledem na jezero, moderním spa centrem a elegantními pokoji. No a mimochodem, součástí hotelu je michelinská restaurace, která dostala ocenění za rok 2024, takže je to zcela aktuální. No a cena za noc v tomto hotelu v letních měsících se pohybuje kolem 11 až 15 tisíc korun, ale pouze za základní pokoj. Takže pokud chcete trošku víc luxusu, pohybuje se to třeba i kolem 30 tisíc za jednu noc. Dávám vám odkaz na tento hotel do popisku, abyste si mohli najít a mohli se v něm příště ubytovat. No ale my se pojďme podívat zpátky do reality na tuhle oblast Coma, protože tady najdeme jedny z nejluxusnějších vil v Evropě, například slavná vila del Balbianello, známá z Jamese Bonda, nebo jste ji mohli vidět také ve filmu Star Wars. No a kdyby vás zajímala taková drobná, ale zajímavá věc, tak tady své sídlo na břehu má také americký herec George Clooney. No a my jsme ještě ze zvědavosti vlezli do tohoto chrámu, protože nás strašně zajímalo, jak je to v Itálii s náboženstvem a zároveň jsme tam objevili tenhle nádherný pletený betlém. No a my už si pojďme rád něco dobrýho. Tak, my jsme právě zastavili u Lago di Como, teď jsme si to tady prošli, je to tady opravdu nádherný. Uvidíme ještě, jak je to v porovnání s Gardou, ale přijde mi, že to Como je zatím mnohem hezčí. Nevím proč, nějak to tady na mě víc působí. A takže jsem docela nadšenej. Teď jsme se tady zastavili v jedné kavárně lomeno bistru, kde si dáme něco dobrýho, jen takovou jednoduchou nějaký snack, aby jsme doplnili trošku energie, nějaký kafe ještě a potom se budeme přemysťovat ještě blíž k Milánu právě na hotel, takže jsem na to zvědavej a uvidíme. No a vybrali jsme restauraci lomeno kavárnu, která byla s nejbližším výhledem právě na jezero Como. Samozřejmě byly pokrmy trošičku dražší, berte to, jako kdybyste seděli někde na Staromáku v Praze, ale bylo to výborný. Odkaz na restauraci lomeno kavárnu vám určitě dám do popisku a kde se nachází, to je věc, kterou jsem vám zapomněl říct. Oblast Como a celé jezero má totiž hned několik oblastí nebo městeček, ve kterých můžete zaparkovat, skvěle se najíst a uvidíte tyto skvostné výhledy. My jsme si vybrali městečko Menaggio na západním břehu jezera Como. No a vy sami můžete posoudit, jestli to byla dobrá nebo špatná volba.
Za mě bylo jezero Como a tahle oblast jedna z nejhezčích věcí, co jsem v životě viděl. Je to opravdu nádherné a třeba v porovnání s Lago di Garda, na kterou se dříve jezdilo, tak je Como mnohem zajímavější a slýchám to víc a víc od lidí z České republiky, kteří mají ten názor úplně stejný. Za mě bylo Como úplně nádherný, dokonce jsme vychytali i v pohodě počasí a spoustu věcí jsme tam ani nestihli vzhledem k tomu, že tohle je trip po Itálii, tak nemůžeme využít v každé oblasti úplně všechny zájmy, které bychom měli, takže bohužel jen tak narychlo projet a teď už se posouváme dále. No a vzhledem k tomu, že tohle byla pouze zahřívačka, tak jaká bude další zastávka na našem tripu po Itálii? No tak pro zvědavce prozradím, že to bude Milán. Ano, luxusní město módy Miláno. Takže nezapomeňte dát určitě odběr a zvoneček, aby vám vyskočilo další video na tomhle kanále. No a co jsme v Milánu viděli? No tak teď vám ukážu, co například vás bude čekat v dalším videu.